Jo, super, už nahráváme na zdar, kluci. Asi čtvrtý opakování 12. mise. Předchozí kolo jsem to prohrál o dvě blbý kačeny. Takže cíl je jasný, získat 500... 500... No, 500 korunek. A do toho 70 kusů od každý... z každý věci z kuchyně. Takže to tady pěkně čistím. Musím všechno prostě smazat. A musíme postupně to prostě obnovit. Tak, projel jsem na kačeny, takže kačeny budou teďka priorita číslo jedna. Všechno tohle můžeme smazat. Tady se prostě budou pěstovat prasata, zelí, další různé blbiny. Tohle tady můžeme nechat. Granady nemůžeme zlikvidovat, nebo my jsme poslali sami sebe do háje. Žrádla máme hodně, takže žrádla se ani moc nebojím. Tak, tak, tak. Tak, asi musím postavit i soudce. Tak musíme najít soud, tady. Soud, musíme sem dát soud, protože ti blbci nám tady kradli. Žumpu. Musím někam žumpu. Tak. Takže začal jsem tady se zelím. Takže jo, proto musím pozastavovat, to je nejideálnější. Ještě jednou, tak. Dobrý. Takže zelíčko. Zelíčko proto, protože zelíčko nikde nemáme, tak aby to bylo hned. Tak to prostě postavíme s zelíčkem. Tak už jsme sami zelí. Když ne zelí, tak něco jiného. Jo, kolbiště. Musíme postavit rychle kolbiště. Tady. Kolbiště jsem dělal tady. Tak nemůžu. Už jsem prostě nasraný, omlouvám se, takže moc asi kecat nebudu. Protože jsem předchozí kolo zbytečně prohrál o dvě blbý kačeny. A to na sere, jo. Takový dvě blbý kačeny, jo. Co si budeme povídat, pánové, ale dvě blbý kačeny. A dobrý, to už bylo dost, tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Tak. To mohlo stačit. Do tohoto promícháme prasaty, protože prasata taky nikde nemáme. Takže tady dáme pár prasátek. Tady můžeme smazat taky. A jen prasátka. Tak na prasátka jsme neprojeli, ale můžeme pěstovat prasata. Tak. Nemáme dřevo. Budeme pořád kupovat dřevo jak kreténí. Tak, tvoří se nám tady odpad. Musíme rychle zasáhnout. Tak, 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 co? Odpad. Máme jedno tady. Tady sokolník, co sokolník? Sokolníka nemáme. Takže musíme prostě dát někam sokolníka. Aby nám kryl. Aby nám hlídal. Aby nám to tady hlídal prostě. Tady je sokolník, žumpa. Tak, žumpu. Nemáme další žumpu, tady je další žumpa. Tak dáme ještě tady k sokolníku. Tady je další, tohle tady tak můžeme nechat. Strážnice. Třeba sem. Sem, tady už jedna. Takže sem někam. Další strážnice. Dobrý. Strážnice sem. Tak. K tomu postavím nějaký katrče. Aby kluci mohli robit. Mohli robit žrádlo. Tak. Tady to můžeme taky přistavět. Co lidi? Lidi máme velice málo. To tady můžeme postavit teda pár uhořích farem. Pár, viděl jsem tady dvě možná. Tři, budu rád. Do toho dáme prasata. Prasata budou hned, takže to je v pohodě. Tak, dobrý. To bychom měli, to je jeden kraj. Tak, teď to musíme upravit tady. To bylo nejpomalejší z téhle strany.
Takže tady tohle to prostě necháme tak, jak je. Akorát tady přistavím ještě jednoho. Tady jsem vyšel druhý. Jo, a tady pak další. To prostě úplně na milimetr se mi tady. Zkusíme to otočit, když to uděláme z téhle strany. Stejný, to bude stejný, tam prostě efekty bude 0, 0, nic. No ještě tady prostě ten, já nemáme dřevo. Takže zase nakoupíme dřevo. Jo, tady byl průser, že nám došlo žrádlo, takže z týhle budeme vozit kontinuálně sem, budeme tady zásobovat, něco žrát, protože to je prostě moje další záchrana. Kuchyň jsem tady zboural. A postavil jsem ji sem. Tady, tak. Kuchyň, tomu dva povozy. A tak, kde jsou? Tady to uděláme. Tak co? Tady jen povoz. No, i tady byl druhý. Dobře, tak se udělal tady další, no. Tak dva povozy. Tady postavíme další uhoře, protože prostě nemůžeme zaostávat. No, se prostě neudělá. Dva, dobrý. Zbytek můžeme tady obsadit žádlem. Tak, dobrý. Dobrý, já myslím, že v pohodě. Přistavíme nějaký katrčky. Tak zbytek, tady můžeme dělat tak jabka, jestli se vyjdou někam. Tím, že jsem jedni se vešli. Nevešli, jo. Si děláte srandu. Jsem to tady měl. Já jsem tady kravičky. Jedný, dvoje. Tak, super. Mají co žrát, blbci. Je to zpomalený, jo, ale pak bude prostě pak bude o minuty. Kecám o vteřiny. Tady se nám to plní postupně. Zeleninkou, co popularita. Popularita je v pohodě, odpad, kriminalita je špatná, no. Odpad je taky špatný, to nevadí. Jedno, peču na vás. Potřebujeme prasata. Máme prasata. Dokoupíme další. Tak. Tady další kraj. Jo, počkat, tady vlastně už můžeme zadat, že odsud se bude vozit teda žrádlo. Tohle 10 kontinuálně sem. Tady z tohle povozu 10 kontinuálně sem. Prostě až přijdou lidi, až nepřijdou, tak ještě přiděláme. Tak. Ještě jednou. Co je tohle za kraj? Tak. Tady další. Tady je další tah. Tohle jsem musel celý taky pozměnit. Všechno tak, jak to vidíte, prostě musíme odprásknout. Takže potřebujeme tady postavit kuchyň. A i tak někam jsem měl. Teďka skladiště. Tak. Teď k tomu hodně moc vinic. 1, 3, 4. Tak, to je dobrý počet. Tohle můžeme nechat. Kuchyně máme, povoz máme, takže teď mi nám nemělo nic chybět. Teď ještě povoz můžeme zrušit. Zase koupíme dřevo. Jo, peněz máme jak šlupek, takže nic se neděje. Kolbiště v pořádku se staví. Tak, ty už mě z té klikačky se bolí. Ruka. Tak jsme na tom. Dva. No. Tak, vyní sklípek. 10 aspoň. Protože prostě tady potřebujeme těžit.
využívat, co to dá. Tak, i když tady budou chcípat na hladomor, musí to přežít. Musí to prostě přežít. Máme 3, 4, 3, 9. Ještě jeden. Tak. Dobrý, 10, 11, super. Tak, to ještě tady postavíme klidně. Nějakou vinicu. Tohle zase můžeme odprásknout, jo. To vůbec prostě nevadí. Tady se to celý bude přetvářet úplně jinak. Tak. Už je to pryč. No a už jste někdo viděli na kamenu pěstovat víno? Tak tady to máte. Tak. Dobrý, 2 na 2. Jo, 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 pohodě. Tak. Tady dáme jeden povoz. Tak nedáme, tady dáme jeden povoz. Takže jeden kontinuálně bude vozit tohle. Tenhle. Bude kontinuálně vozit 10. Tak. Dobrý. Myslím, že tohle už je teda všechno, co pro to můžu udělat. Víc tohle kraj prostě nevymáčknem. To je velice smutný. Tak tady. Tady máme hodně chleba, takže můžeme postupně trochu upravit, prostě trošku zvětšit kraje. Tak. Postavíme nějaké chatrčky. Klasika. Na tom se nic nemění. Lidi potřebujete. Tady práskneme 3 na 2. Dobrý. Přiděláme pšenici, pokud to půjde. Jak tady nemůžu pěstovat pšenici? No. Krávy tady můžu pěstovat, ale pšenici ne. Děláte srandu, ne? To nevadí, tak uděláme někde jinde. Dý. Ježíš, to je tak citlivý, to je hrozný. Tady, tady, no vidíte, tři nový, pěkně. Ani to nebolelo. Říkat, tady jsem je viděl. Tady, super, a co tady? Ne, ne, tady, jo, super, a tady, jo, tady. Tak, paráda. K tomu přistavíme jeden mlíneček, malinký, no. Jak to tady vypadá? Pytlu je hodně, takže spíš asi pekárny. Tak, ty pekárničky malinký. Tady do lesíčka, mít takovou malou pekárničku v lesíčku. To mělo být hezký. Tak, když představě, tak pořádně. Dobrý, myslím, že stačí. Za to jim dáme teda ještě jeden povoz. Zavěj, klidně sem. Sem, ne, sem. Klidně ještě můžeme teda přistavit nějakou tu pekárnu. Tak. Tak, myslím, že to je prostě pekarský kraj tohle, jo. Wood needed. Krásný pekarský kraj. Tak, pekař peče housky, už díbuje kousky. Pekářka mu pomáhá, už díbují oba dva, hahaha. Tak, dobrý. No a ty budeš mi taky za úkol prostě vozit kontinuálně 50 sem a zasobovat tenhle chudý kraj. Nám tady neumírali. A ty mi můžeš více vozit tohle. Vezmi to sem, já to pak zprodám. Vy jste úkol dostali, co máte vozit. 3, 2. Co ty? Tak, jak jsou na tom ti týpci, se zatím flákají. Tak, jo, tak to zrychlíme, prostě to práskneme. 50 myslím, že je tak akorát rychlost. Tady dole, dole mi hladověli, tady měli žrádlo. To tady taky trochu upravíme. To můžeme smazat, smažeme. 3 na 2, to bude stačit. Tohle žumpu nepotřebujeme. Tak. Stavíme jedno ovečky.
tady jsou ovečky. Tady ne, tady jsou ovečky. Tam je ovečky. Druhý ovečky. A to je nějaký sukna. Tady někam je dáme. Někam je postavíme. Tady jeden. Druhý. Tak a do toho potřebuji nějaký žrádlo, takže... takže kam se postavíme a postavíme tady chatrčky. To by se jim mohlo aspoň trošku i platit, ale prostě hladově likují oni. No já vím, že je prostě strašně malá země. Tak, tady bude na samotě. Lovec. Ha, tak, dobrý, to ještě tady nějaký ty chatrče dvě. Může stačit tři, dobře. Čas do porážky. Ubíhá jak voda, zatím máme jenom zelí. To není dobrý. To nerad slyším. Co ta kriminále? Kriminále pořád, tyjo, to mi neříkejte. Tady má strážnice. Jedna. Tady můžu dát další. Sokolníka. Spad. Spad tady vozíte. Ještě vám teda postavíme jednu jímku. My jste neřekli, tak. Tak co tady? 8 sudů, no. No, voste. Říkám, to bude prostě 2 minuty už. Jo, co vám budu povídat, ale... minutu... Ten soud se mi tady nelíbí. Na to, že prostě asi jsou úplně dokša. To se jim tady prasata. Prasatka jsou pěkný. Would need it. Už je běhá se mi prasata, ty. Nechcete. Prase sem, prase tam. Už kam se podívám, jedno prase vedle sebe mám. Tak. Nechtěl bych mít prase před barákem, to je trapný, ale prasečáky, tyjo, tady si nikam nevejdou, i taky ne. Ta kontrola, jak to tady je, tam už něco veze, tam veze decht. Jsem říkal, že máš vozit kontinuálně tohle. A ty voz kontinuálně tohle. Takže naber to a ujížděj. Někdo mi veze železo. Já ze srandu, ne? Já nechci do naší... Tady do přátelský. A ty taky, kde seš? 50 kontinuálně sem. Tady mi neumřeli, temenky. Blbý. Já mám žrádla až si myslím, ne? A když ne, kliknu na to a koupím. No, to je tak problém, to je tak těžký do pochopit. Prdele. Dokoupíme. Jo, tady něco přivezl, myslím, že tady přivezl konečně chleba. Jo, už tady vozí chleba. Co ty mi vezeš? 10 a ty mi nevezeš. Tak mi voz... tady. 10. Zase ty husí. Ty vezi mi to projem na ty husí. To budu strašně nasraný. Strašně. Zásilka se mi líbí. 8 hus, ty blbý husy. 60 zelí se nám blíží do konce. Co tady, jak to vypadá, 24. 10, ty mu asi pomůžeš, viď. On to zvládne sám, co myslíte? Dáme mu čas. No a necháme ho vozit 50 v klidu. Jen voz, co tady neumíráte. Jak se na tom se žrádlem? Žrádla máte dost, dobrý.
Takže. Takže jsem na 4 zelí. Zelí netka odpráskneme, postavíme místo toho úhře, protože já se na to nemůžu koukat, jak to vozí. Je, zase nějaký odpad. Tak prostě žumpa je tady netka, ale prostě ne. Tady ten se úplně fláka, kretén jeden, ten by vytřískal. Blbce. No, tak to kecáš, ve. Jo, uklidil, máš štěstí. Tam je to zas co? Pomusím mináře. Co se děje? Nevidím, když si nic. Tak. Tady za mnou, super, máme 70, máme splněno. Odbouchávám zelí. Zelí je prostě splněný. Všechno zelí jde pryč. Aby se najo... Je, já mám... Mám plno, co musím prodat? Dech, prodáme dech. Tady železo. Kámen. Tak. Postavím zase ty úhře, teda. Protože nerad bych to zase prodal na ty deminkum úhře. Tři. No. Bych se neprodal zase na něco jiného, co? Dokoupíme to doložíme to prasatama. Sokolníci se asi nudějí, ne? Že mi tady provádí krysy po království. Prdele práce. Vyzněte. Všichni. Tak. Máme 500, můžeme zrušit tady kolbiště. Ať jdou všichni makat. Žádný flákání nebude. 53 prasat. Prasata splníme. Co tady sudy. Sudy splníme, ale zase neplníme ty úhoře. Pošání úhoři. Ne, protože si nemůžu dát. To není fér. Všechny vlastně smažu. Tak, jeden úhoř. Druhý. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. To půjde, to se podá. Ještě prostě musíme vyhrát. To už to tak dlouho hraju, že už mě to fakt nebaví. Ne, jako dělat jinou misi pořád, to je dost blbnutí, no. Co budem povídat. Tak, 0 hus. 6 úhořů. No, ty musíš pomoct, hochu. Vezíš na 20 a máme splněno. Tak, a teď se budu muset zabírat jenom těma husama. Plpí má husa. Co lidi, máme dost lidí. Nemusíme nějak ani uměle zvedat populaci. Nepotřebujeme vojáky tady, nepotřebujeme nic, tady prostě musíme fungovat jako jeden velký celek. Tak aby jsme tu vyhráli, že jo, samozřejmě. Tak, armády máme dost, jako podívejte se, tady máme... Tady jsou moji lučišníci. Dva, byli tam tři. Tady je další armáda, tady je další armáda, tady je další armáda, takže jako... A to ještě nepočítám tady tyhle, co jsou na věžích. Tady nejsou moji. Tady jsou moji. Můžeme jít sem. Všechny. Co krále? U krále nemáme nikoho. Dobrý. Můžu vláku. Je tady habaděj. Tak. Prostě jsme čekali na to. Myslím, to je Edwin, tohle. Jo, Edwina, chtěli jsme zabít Edwina, no a Edwin se nechtěl nechat zabít. Tak, tady máme rytířstvo. Prostě armáda jak hrom. Doma máme další rytíře. S pár lučišníkama. Tak, co jsme sám prasat? Prasata můžeme zrušit. Takže, ruším všechny prasata. Se back. Je to byla žumpa. Super, tady se nám vyskytl takový, taková jedna možnost. Já tady uhoře. Dva. Jo. Super. Tak, a můžeme jenom prostě na uhoře.
zaměřit prase pryč, pryč, pryč všechny prasata, nechci, aby tady běhali žádný prasata, tak, jsme bez prasat, jsme čistí, jsme čistý stát prostě. Planeta prasat od morčata na útěku a je to. Tak, žádný prase v okolí. Šumku můžeme smazat, možná tady můžeme prostě uhře. Jo, máme tady uhře. Tak co, stíhneme to. 70, věřím ještě úkol. Jo, 70 od čeho. Tak, co nám ještě chybí teda. 58 a 68. Takže úhoří nám chybí. Úhoří se. Můžu odněkat do víc, co. Že jo, tak já už to teda zrychlím, dáme tam 90, ne? Koukneme na to. 59, 60, 61, 62. Co dál, co dál, to jako všem, co umíte, 63. Co tu? Ah, veze, veze, veze husy. 65, tak kde jsou ty husy? Ah, už je veze. Už veze finální, jo. Super, pánové, tak. Zbavil jsem se jedný dementí, měj se. Ach jo, celý stát jsem musel prostě překonstruovat. Jo, přicházíme. No tak pojďte si tady užít. Můžete si zahrát nějaký hry. Tak co, kdo z koho? Můj krásný král, celý z pancíře. Boči pancíře. Někdo je tu, hej. Držubu. Vítězství, vítězství, 12. místo ekonomická je hotová. William? I'm terribly sorry. Do I know you? Well, he appears to be fine, Your Majesty. Parfanzi. Tak myslím, že ekonomická 12. místo ekonomická je teda poslední a to je teda všechno. Vítězství. Gratuluji.